Čus dámy a pánové, vítám vás u další 20 minutovky vašich klipů a doufám, že něco pohodně, že něco jíte, protože zase to bude takový jako takový chillax a mám zapnutý sluchátka, protože už natáčím třetí díl po sobě a je to tak dlouhý normálně, že se mi vybili sluchátka, ale nevadí, pokračujeme dál, link dole v popisku je Discord, když tak přidávejte klipečky, přidávejte se a tak. Pokračujeme dál, zapli jsme naraz kulo s kamarády, aby jsme se stretli a dali spolu fight. No ale někdy hlášky nemaly vůbec chybu, je to rozdělené na dvě části a nie je tak na dobrou kvalitu. Je to pozeratelné, doufám, že se že pobaví, alespoň... OK, dobře. Let's see. Dáme si nahlas. Oh, jaký brýčkem to budu oni. Ne, jaký br... To jsou oni, lebo tam je mumia do píče. What the fuck. OK. Dobře, usadte se, tohle to bude kino, hoši. Dají nok, tak zjistíme, kto to je. Aaaa, dali mu nok. Počkej, to je payload. Ale já ho dal taky. To jsou kokotí, já jsem posledu. A týpeček má ravená, RPGčko, tam šutí týpeček. Granátos, ty vole. Jo, bitka proti sobě takhle jako jo. Ty píčus, kámo kurva, oni nás vykempe jak kokotí. Zónička nejede, to je blbý. Dobře, týpeče se vrací, jde tam zvedat teammatea, okej. Na toto nás zavoláte do lobby, abyste nás vykempili, jste prijebány na ty mozgy. Okej. Okay. Kámo, ale ten kokot tam prostě čupí na schodové vykempy, já nepojem zahrát si normálně. Ale ten kokot má vykempy, kámo, kámo, hrajete proti sobě kamarádi a týpek tam kempí, ty vole, aby vás zabil. To není možný! To není možný, aké nervy, ty vole, dobré pokračování tady. Dostal tam pod, dobře. Do drbo! Ještě, do auta. Před tebou za auto. Ty vole, si ho do drbe, ty vole. Yes. Dobře vy. Nice. Yes. Kempí tady na schodech. Už zas na schodech. Kdo to je? Kdo tam kempí na schodech celý čas? Já to si vědět, hoši. Ty vole. Je mi z toho špatně. Dobře, bere kartu. On tě vykempí. Doufám, že ne. Počkej, to nemůžeš, ne? Tam kempí. A jo, tam fakt kempí. To nedá cez schody. Už jsem si myslel, že... ...pušnuť a normálně prejdom výstrel RPGčkom. To nedá cez schody. O? Že by ho podpalil? Uvidíme. On zapálil. Hoří! Hoří! Yes! Choďte do lovy, vy kurvy, vy kempene! Ježiši! Jako je... Dobré vykempeny. Dobré vykempený, to byl Viper, ty vole, to tam kempil na schody celou dobu, ty vole, ale pěkný, super, tohle se mě líbí, takový story time, je to zábavný, je to super, je to něco jiného než prostě shooty a tohle mě fakt pobavilo, je to super, takže Jordev, super, super klípeček a fakt mě to pobavilo, doufám, že i vás jako super, fakt super, ale ty vole, víte co, vyhráte spolu celý čas třeba, potom se rozhodnete, že dáte proti sobě, ty vole, a potom si tam nadává, takže týpeček tam kempí, ty vole, potom se tam museli dobře sjet, ty vole, že tam kempil celou dobu schody, ty vole, ale pěkný, ty jo. Basic takové, dobře, od Zebyho tady máme, a máme tam gay vlaječku, 4 lidi mu tam podpořili gay vlaječkou, tak to bude pěkný, teplý. OK, Zeby, dobrý. Přejel, dojel. Dobře, druhý týpeček down, pěkný, ty vole. Dobrý zajízdy, dám ti tam taky jednu. Nádhera. Tomáš jen díky mým driving skill, jo. Dobře, čekí ty vole ze Zebim, ok, dobře. Dava. Dobře, AVMkem. AVMkem od Davy, jo, pěkný ty vole, dobrý. Ještě něco tam bude? Ok, skáče na to. Půjde dovnitř? Bude to pushovat dovnitř takhle přes... Jak tady vole? Dobře ty vole, ale on tě musel vidět, přes to okno mě přijde. What the fuck? Že si to nepohlídal? To je loser. To je vůl! Dobře, Dominator. Ty vole, co tam se plazí? What the fuck? Škoda, že to nemáš vykreslený, protože myslím si, že pokud bys to dal ještě jednou, jako přehrát znovu, takže by se to vykreslilo možná líp, ale nejsem si úplně jistý. Ale ty vole, dobrý, ty vole, tady karičkou. Ten první, nevím, co tam dělal, tam ležel, vole, jak ocas.
Dungeon, jo? Jedna minuta. Dobře, to je Sky iOS, OK. Typečka taky znám, chodí na rumky, jsem tam. Ty bylo dobrý, OK. Takový pohodička spray. Pohodička spray s berylkem za roh. Oh, počkej, tam má týmy. OK. To je jeho teammate za těma bednama, OK. Další mu tam letí. Pohodička. A to se nedozvíme. Ne, jo, to počkej, to je možná pokračování. Už si jde pro něj, to je možná pokračování. Kamo, co? Proč tam leží ten týpek? Mě je zle. Proč? Dobře, zvedáčka. Hýlni se. Nehýlne se, nemusí. Už ho tam nabíhá. Týpek, on si myslel... Oni si... chudák. Chudák! On si myslel totiž, že jste vevnitř dole někde, ale vy jste byli nahoře. OK, dobře. What the fuck, zepi? Co? Dobře, pokračujeme dál. Tady máme domino, jo? Let's see. 6 sekund. Oh! Ty vole, dobrý, pěkný domino, ty vole. Pohodička, jste se stretli, ty vole, s těma snipama spolu. Catboom. Oh. Top 3. Double shooter. S dvoječkou, ty jo. To by ti Kodein dal, tyjo. Kodein mě říká, na, dvoječka, to je blitka, ty vole, to jestli s tím budeš hrát, tak s tím nebudu hrát. A já, ty vole, dobře. Ale dva tady složil, pěkný. Top 2, Automatic Maniac. Pěkný baťužek od Poseidona. To vypadá. Nebo to byl, ne, to od... baťužek od toho třetího. Od Silvanose, čtvrtýho. Dobré, vyležené, poctivě vyležené. Jihlavanka, poctivě vyležené. Tak jo, máme tady co od Matuše, 8 sekund. Mumie, to je ukradnutá určitě. OK, stalo mu zajízdy, ty vole, zajízdy, já vem. Not bad. Tabax, 8 sekund. Nevykreslená, ale nevadí, protože kouká dost do toho. Dobře. Ještě jednoho, prosím. Ale i tak nádhera, jako složil tam dva za to, za parašutu, vidíte tam druhýho. Bum, ale letěl mu tam ještě třetí, škoda, že si třeba nedobil a nešutil tam potom třetí, možná tam šutil, jenom ho netrefil pořádně, ale nevím, ale pěkný ty jo. Dva ty vole jenom takhle, když padají, to je, jako víte co, zahrát hru, prostě zapnout hru a týpek vás prostě sejme jenom z padáku, to je, to zabolí no. Matuš, let's go. Jo, počkej, to jsme viděli. Počkej, to je jinačí zase klipeček. Jo, tak počkej, tak to asi není ukradená mumie. On jí má. Tak to respekt. Tak to je velký respekt, chlapče. Ty vole, mumiáci tam, ty vole, počkej, ten třetí má taky mumiu. A ten Toxic Just, ty vole, ten má faraona. Mně je zle, oši, to jaký jedete flex, ty vole, oši. Tak jo. Sakovič. Při rozjezdu dostal. Ty vole, hlavičky, dobře. Hlavičky tam jedou, hlavičky bomby. Jeden ok. Jo, je tam. Je tam! Proč se mi to vysí u Sakiče takhle? Ale dostal ho, víte co, on ho určitě dostal. Nevím, proč se mi to u Sakiče vysí takhle jako sekne na konci. Vidíte, ono dostalo. Ještě tam byl jeden, OK. Tak tady máme něco od Nubina, to bude highlight určitě, 100% to bude highlight. A zase se z toho poseru. Já už to znám, tady točím ty vole, ty pár ty vole za sebou, jak na běžícím stroji. A už mě nic nepřekvapí. Elite Warrior. To byl boot. To byl taky boot asi. Ale přejetej boot. A to je plus navíc prostě. OK, týpeček. Tohle to boot asi není, protože tam má svýho parťáka. A podle Niku to nevypadá jako boot. Týpek tam kouká, nevím kam, možná tam má ještě nějaký týpečky.
Na druhé straně, ale dostali chlapci. Ojojoj. Top 1, dobře. Triple shotter, tohle to je paradise. Okay, What? 3-1 zásobníček z UMPa. Ty krávo, mě je zle. A víte, co je nejhorší? Že teďka v novém updateu prostě boostli zase UMPčko. Boostli SMGčka, krom Bizona, myslím. Takže ty vole, jako... Shit. Alfička, something basic, okej, akačko ty vole, first person. Dobrý ty vole, vyletěla tam nahoru, přímo, za týpečkem, šutila to tam, protože věděl, že se tam ukáže ty vole. Pěkný ty vole, jestli to je slečná, asi bude, tak to má ty vole. Už ví, už to má nahrané nějaký ten čas asi, tak už věděla prostě, že tam vlítne. Takže pěkný. Let's go. Nějaký highlight zase. Počkej, od koho to bylo? Bendictus. A hraje s Ragem, OK. Rage pozdravuju. Rageíka. OK. Sautička, not bad. Double shotter. Klobouček ty vole, dobrý. OK. Save tady situaci. Týpeček chtěl dodělat. Jak moc chtěl dodělat, vidíte to, jak moc chtěl dodělat, ale... Na, Bendictus tady zachránil. Doufám, že to říkám správně. Dobře, nějaká... Ty vole, oni zastavili přímo u něj ty vole, dobře. Pěkný, ale dva tady má noh, že? O, další, třetí. Že tam byl třetí, dobře. Počkej, když jste to zastavili, vy jste tam naháněli dva a potom za váma ještě jeli další dva a vy jste naháněli ty dva. What? Ale dostal si je ty vole? 4 killy? Pretty good? Pretty good, chlapče, ty vole, dobrý. Maty? Kamok. Co to je? To je normálně jak z nějakýho... To je jak z nějakýho TikToku, kámo, what the fuck, normálně, to je jak normálně, jak schválně udělaný normálně, protože dívejte na to, jeden, druhý, třetí, přímo za sebou. Mě poser. A čtvrtý ty vole tam doběhl, ale ty vole, nahera, 4 down. Pěkný ty vole, Maty ty vole jede docela bomby jako, už tady máme... Od něj jako víc nějakých těch klípečků a Maty není špatný, tyjo. Vůbec není špatný, musím říct jako. Už to poznám, už to hraju nějaký ty roky jako, takže už jako vím. Akorát nepoužívá asi moc speak, tyjo. Ale pěkný, tyjo. Dobrý. CapCut stříhá ve stejným programu jako Sakic, takže cením rozhodně. A máme tady něco od... Vejze, jo? Vejze? Oh. OK, na dálku s redotičkem. S Avem. Jo, to bylo všechno, OK. No jo, dostal si ho tam. Pěkně. O, Čeky. Čeky má tam zase flag. Barevnou. Gejskou. Dobře ty vole. Jak on tam hodil 360 kus. Počkej, on si tady skočil. Boom, 360. Boom. 360 flip ty kokot. Dobře, máš tady ode mě vlaječku. Dobře ty. To je gay, je to gay, mám palec nahoru, je to gay. Nubino zase napisila nějaký highlight, tak jsem zvědavej. Ty hoši, ale nemusíte. Jako, pokud tam nebude nic extra, jo, nemusíte mi posílat všechny highlighty, který odehrajete, jo, prosím. OK, jeden, druhý. Dobře, dva mu tam přijeli, ten na té bugině, nevím kam to úplně střílel, ale... Dostal ho, OK, tohle to je karečkou. Třetí, triple kill. Dobře, top 2. Automatic Maniac, OK. Ty vole, šutí to tam ty vole s tím redotem. Pěkně. Na dálku ty vole, oh, not bad. Dobře, tohle to byl krásný pohled na to, jak jsem vůbec nic neviděl. Double shooter. Někdo tam jde zprava, přesně tak. To byl nějaký boťáček, asi chudák. A nebo já nevím.
To byl nějaký Viktor. OK, double knock. To asi nebyl Boťáček, protože taky tam měl. No ale vypadá, oba dva vypadaly trošku ty vole, divně jako. Ale pěkně, pěkný ty vole Nubino, pěkný, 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 dá se, dá se. Tak jo, pokračujeme, nevím. Nevím, dobře, nevím, tady má Dominátora. Chvilku, počkej, co tam dělají chlapci ty vole. Oh shit, tam ujede skvadička, what the fuck. Chlapci, co děláte? Počkej, oni střílili. Kde ten čtvrt, what the fuck? What the fuck? Chlapci ty vole. Chlapci stříleli z toho auta jak divoši ty vole, ale vůbec nikoho netrefili, ty jo, zajímavý. A tady dostávají ty vole strašnou čodu. Tam je totiž problém, že on když jede ten řidič a takhle uhejbá, tak nemáte úplně tak dobrý jako vůbec se vám to nedrží jako a taky se vám to, že pohybuje. A je těžký někoho sejmout, když prostě zatáčíte jako divoši, ale jak tam oni stáli, měli asi určitě nějakou výhodu. Nevím. Ale pěkný. Your death 11 sekund. OK, SKSO. Tapovačka ty vole. Dobrý. Tapovačka na dálku s SKSem, ještě někdo? Tři. Toxic game. OK, dobře, pěkný. Hackernaut. Hackernaut. OK, tohle to není vykreslené, ale to vůbec nevadí. Sharpshooter. Jo, banana guy dostal do dálky, ok, ok. Skin je skill a X-Suit už vůbec, je to tak jako, co si budem povídat, jako já mám taky, já mám, dá se říct, všechny X-Suity krom Faraona a ten skill u mě nenajdete, takže je to úplně přesně jak říkáš. Hádám, že ho tady někde potkáš a zabiješ, když to tam povídáš asi. Mohamed Asal. Dobře, Granatos. O, on je tam za dveřma. Dobře, načasovat. Už běží. No jo, to je on, chlapec, to je on. Ale někoho tam složil, tyjo, asi to vypadá. Někoho tam složil. A možná měl zrovna ty vole, jako na čase. Někoho tam složil, ale nevím. Možná byl trošku zmatený a ten by tam nečekal. Ale nevím. Na Krkina, hashtag na Krkina, to už je hashtag i na Krkina. Poser. Hashtag na Krkina a hashtag na Čekina. Ohou, dobře, pěkný. Dobře, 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 hoši, vy to hrajete spolu, ty vole, já vás znám, ty vole, vy to hrajete spolu, ty vole, Čeký a Krkin, ty vole, zabij ještě do toho, ty vole, a vy doma jedete, já nevím co, ty vole, ale vy jedete prostě bomby. Vy jedete prostě bomby s těma snajperkama, já nevím, jestli to dělat schválně, že prostě, hej kluci, jedeme ty snipy. Žádný ARK neberte, hoši, to je humus, jedeme ty snipy, ty vole, jedeme dělat trickshoty a jedeme bomby. Takový jste, ty vole, mi přijde. Masakr. Tak jo, Tabaks, tak to bude zase něco, nějaká prdička, počkej, co jsem psal. Mně tu nejde dát žádné video. Pepe set, ale tak dá si tady to video. A počkej, co to bude. O, brokovnice, dobře, Tabaks, klasika. To je master of everything. O, dobrý. Dobře, dobrý, brokovničky, ty vole, takhle přes potíček. Pohodička. Tak jako kolik to máme hoši? 19 minut. A kolik to ještě máme? Tabaks? Drž bič. Ty králo. Tak jo, dáme si tady ještě od Tabakse klípeček. Co to bude? OK. Prochovince. O. Granatos. Dobrý ty vole, pohodička. A ještě mu tam jeden běží ze zhora. Ty vole, ty brokovnice, ten Tabaks prostě jede. Ty brokovnice prostě jede. A tady u nás jedině jiné NPCčko. Aha, to tady nic. No jasně, brokovnice. Já bych se nedivil, kdyby Tabaks byl takový ten hráč, který ho potkáš prostě v poslední zóně a on tam má u sebe DBSko. Prostě stalo se mi to teďka hodněkrát, většinou to dělají Turci, nevím proč. Ale týpečci tam majou ty vole nějaký automat, buď M-ku a prostě DBS-ku v ruce, jako druhou zbraň. What the fuck? Oh, 4 se vybrul brokovnicí. To nasere vždycky po každý jako. Takže tak, hoši, dobře, tohle je dnešní 20 minutovka.
Já doufám, že se vám to líbilo, bylo to super zase a pokračujeme zase příště, zase o dva dny možná asi tak nějak uvidíme, máme toho dneska tolik, že je to moc a když tak link dole v popisku na Discord, mějte se krásně a čus.